Dobré ráno. Krásnou první květnovou sobotu. Máme 1.5., což znamená, že dneska musíme líbat své drahé polovičky pod rozkvetlou višní, jestli nějakou najdem. Ahoj, Mari, ahoj. Včera jsem chtěl večer streamovat, ale nějak jsem se dostal ke komplu až po půlnoci. Tak jsem se na to vykašlal, že jsem spát. Ale zkoušel jsem novou hru. A dostal jsem se do testu hry Grid, se to jmenuje, na Steamu. A je to vlastně westernová střílečka. 14 za sebou máš, no. Tak to je taky brutalita. Ahoj, Luca. Krásné ráno. No a Grid je strašná sračka. Takže chtěl jsem to ukázat na streamu, ale ono se to furt tak divně jako prostě načítá, grafika. Občas se to seká a furt jsem tam mrtvej. Takže na pet. No jak jsem si říkal, že to zapnu teďka ráno, než se zbudí manželka a půjdem na procházku hledat nějakou tu vyšeň. Ale ono by to bylo OK, protože to máš takový ten... A mi vypadlo fakt to slovo. No jak Fortnite prostě, tady ten mod. A se skočíš, sbíráš zbraně, sbíráš hlouposti, prostě jsou tam koně. A potom válčíš, dokud nezůstane jeden tým. Tohle by mohlo být zábavný. Ze západu super. Ale ovládání máš jenom z pohledu třetí osoby a ten pohyb té osoby, když si klekneš, skrývání, uhýbání, všechno je takový nemotorný. Jestli to nebude free-to-play hra, tak si myslím, že to ti, co to koupí, tak to budou vracet, protože to budou vyhozený peníze. Jo? To za mě je to strašný amatérismus. Jo? To je prostě... To už fakt jsou lepší ty hry na tom Core. No, já jsem si měl podívat tady, kam se vydám potom. Jo, takže asi takhle, no, jinak... Jsem teďka začal koukat na nový seriál. Je to taková... Jo, děkuji. Počkej, jak se to jmenuje? Jo, jmenuje se to Nevina na Netflixu. Je to španělský. A je to taková, dá se říct, jako kriminálka. Asi jenom 8 dílů, jo. Ale líbí se na tom, že ty Španělé mají ty seriály dělaný, tady tyhle seriály dělaný tím způsobem, že se to strašně ze začátku zamotává dohromady a pak se to postupně začne rozplítat, jo. Takže člověk si řekne, aha, to bylo takhle, jo, a tak, jo, že vůbec ze začátku netuší, prostě první díl je o něčem a druhý díl je úplně o něčem jiným. Tak si člověk říká, ty, já koukám na jiný seriál. A na konci toho prostě druhého dílu se to spojí, ty dva díly, jo. Že, jako fakt super. No, přesně jak říkáš, Varino. Je to... jak bych to řekl? Já si vážím vývojářů, kteří se snaží prostě vyvíjet hru, ale myslím si, že
někdy si ten vývojář musí říct, na tohle nemám, jo. Nevím, jestli se jim to líbí, jestli je to pro ně super, tak OK. Ale já to určitě hrát nebudu a myslím si, že tam ani nebude moc lidí. Že prostě takováhle hra je odsouzená k zániku. Jo, pokud prostě nějaký žánr, který mají AA tituly jako Call of Duty a Battlefield a podobně, a existuje strašně moc free-to-play modifikací tady toho žánru, tak potom, když vydávám novou hru, tak musí být fakt jako super. Jo? Musí tam být nějaký nový nápad, musí tam být něco, co překvapí, což třeba ten západ je, jo. Ale udělat to jenom prostě klasicky seskočíš, pobereš pár věcí a pak střílíš, tam nic není, tam není vůbec nic, žádný nápad, nic. Jo, to už mě víc bavil ten Zeus, který jsme hráli vlastně s Janzou, když to byla taky beta, ono to pak vyšlo, myslím, že je to free to play. A tam aspoň člověk dostával po nějaké chvíli prostě nějaký speciální, nebo mohl najít nějaký speciální kouzlo prostě od bohů, jo, který mohl použít, ale... Jako po něm dupe tady zabil, pak si po něm tady pošlape ještě. Jo, takže, nevím, tohle mě zklamalo, no. A poslední dobou je toho čím dál víc, já nevím, jestli ty lidi prostě nemají představu o tom, jak by měla vypadat hra. A nebo jim někdo stojí vedle nich a říká, to je pecka, pak to vydají a jsou jenom zklamaní. To je potřeba. Budu si zahrát Assassinka. Já teda už se docela těším, až ho dohraju. Neříkám jako, že by mě to nebavilo. Baví mě to strašně, jo. Ale i když to strašně je hrozný slovo, že ho říct. Že mě něco baví strašně. Baví mě to hodně. A užívám si to. Užívám si každou minutu v té hře. Vždycky, když tam najdu něco novýho. Dobře, to jsem nechtěl. A i po těch hodinách, co jsem tady strávil, mě ta hra každou chvilku s něčím překvapí, takže jako super. Jenomže těch hodin už je moc a já, u mě je problém v tom, že prostě neodehraju třeba 8 hodin za den, jo. Protože když člověk 6-8 hodin za den odehraje, tak tu hru bych už měl dohranou, tím pádem bych si už užíval něco jiného, jenom naspomínal na to krásný, že jo. Ale tím, že to hraju takhle pomálu, tak už bych pokoukuju po jiných hrách, chtěl bych něco jiného, vzhledem tomu, že se chystá datadisk do Guild Wars a je tam plno nového kontentu teďka přidaného, tak bych potřeboval začít hrát i Guild Warsy. Tak už si říkám, že už bych to rád dohrál. Ale možná potom začnu hrát něco jiného a budu si říkat, zlatý asasínek. Ahoj ze stříku, ahoj. Je to dlouhá hra, no, hodně rozsáhlá. Tak co máme tady na pláži? Tak, vytneme si není něco pod vodou ještě, jenom tak... Kdyby náhodou. A jdem vypnout do jeskyně. Jeden poklad, tak to bude dobrý. Má taková rychlovka. No dneska bych chtěl jít na zahrádku, chtěl jsem sekat trávu, teda musím, jenom na malým kousku,
ale v noci pršelo, takže wow, to je pěkný. V noci pršelo, ale musím počkat, až to trošku oschne, protože mám starší sekačku a jak mokrá tráva, tak se během vteřiny ucpe. Aha, to byla velká jeskyně teda. Tady projdeme ještě takhle. Mrkneme, jestli tady něco není. Ale nevypadá to. A tady jenom železo. Můžeme už plát nahoru. Co vy všichni vždycky těma fotkama lákáte, že si to pustím taky, ale já vím, že jakmile si to pustím, tak člověk tu hru musí hrát, aby si vyzkoušel vlastně na co chytat, jak ty nejlíp pluty dát dohromady a podobně. Jo. Takže mě to láká, vím, že na tom musím strávit víc hodin a já na to nemám prostor, jo, v těch chvilkách, co mám na hraní. Ne, předminulý týden mladý říká, odvezeš mě do Brna, jedu s klukama na ryby. No a úplně jsem si říkal, tyjo, nemám si náhodou udělat zrovna rybařák, vytáhnout ze sklepa pruty, nechat tam třeba tam nový šňůry a prostě se za to vrhnout. Ten si to nevšimne, dobrý. Co tam vyřezává? Já mu to řežu na půlku. A jak mu to jde? Počkám, až to dořeží, jestli se to fakt. No ty, chápeš to tady tohle. Takovýhle detaily. Tak, tady se musíme zbavit, protože tady máme jinou práci. Tak, polka máme dole. Já jsem chtěl uskočit. Tak pojď. Tak dáme si jíleček, dobře. Tak to nebudeme prodlužovat. Já už tě jdu zachránit, počkej. No a tak jsem si říkal, právě ještě jsem mladým začal říkat různé příhody, prostě co jsme zažili na rybách a že je nejlepší, aby šli, protože říkal hnedka, že plánujou, že půjdou přes noc a že chce nakoupit koření a věci, aby hnedka mohli rybu prostě udělat a sníst. A tak jsem mu říkal, že nejlepší je právě v noci pěkně na červíka, když začnou brát úhoři nebo líní, to je největší sranda. Protože s těma úhořema je to na deal, že to
nezabere a na člověk neseká, ale musí čekat, musí mít tu trpělivost, jo, než, to, než se pořádně zažere. No a já bych teda musel celou svou výbavu, kdybych začal chytat. Mám to v jednou v plánu, ale nevím, jestli se k tomu dostanu, jestli se to dožiju, jo. musel bych vyházet celou výbavu, protože já mám ještě tu, ty staré háčky a všechno, ty s tím zpětným trnem, který už se dneska nesmí používat. No, možná se můžou používat na normálních rybnících, ale já jsem v posledních letech, když jsem byl chytat, tak jenom na placených. Může, no, ale já jsem chodil hodně na placený a zvykl jsem si na to a tím vlastně těm rybám mi uškodíš, no. Protože na těch placených rybnicích oni k tomu mají jiný přístup. Protože tam můžeš si vzít jednu rybu většinou a když chytneš rybu, jak si ho změříš, vyfotíš si ho a musíš ho pouštět zpátky, tak se k ní musíš šetrně chovat. Protože když se k ní nechodí, nechováš šetrně, tak ona může vlastně umřít, jo. Je to trošku o něčem jiným, no. Tak, teď jsem zmáčkl konečně správný tlačítko. No, ale to rybaření, já jsem to vždycky strašně měl rád, no, já jsem rybařil od 7 let, že jo, takže... A jako správný rybář začínal jsem jako pytlák. Tak, jedna klec, druhá klec. Proč to neoznačuje, sakra? Co tady máš ještě? Jo, tady je truhla. Tady moc není, to bude rychlý. To asi nebudem zdržovat, teď to přelezem. Jeden. Tak, hnedka jsme bez viny. Tam ještě vzadu jeden. Já taky jsem jezdil na závody. My jsme chytávali vlastně, já když jsem začal, my jsme chytávali, že jsme jezdili tady do Mariánské údolí, anebo do Lomu a případně u Vinohrad byl Popílek, takže tam to bylo komunistický za Komančů, komunistický jako jezírko, kam se vypouštěla voda z Vápenky. A oni si tam nasadili ryby. A potom tam prostě, měli tam velký ryby a potom si tam jezdili se tam zachytat. Takže tam nebylo potřeba jako rybářský lístek, ale stejně tam chodili kontroly. A my jsme se potom seznámili s pár lidma, teda už dospělýma normálně, a oni nám říkali, že tam, ať tam s nima přijdem, že nám vysvětlí některé věci, takže to bylo fajn, jo. A hodně věcí jsme se od nich naučili a oni právě říkali, jako, že ať vždycky tam jdem s někým dospělým, protože kdyby jsme tam byli jako děcka, tak ti Komanči si na nás prostě zgustnou a že dostaneme po rypáku a podobně. No a jednou tam přišel porybnej, a teda k nám ani nedošel, protože přišel porybnej a teď se sedělo většinou v takové zátoce všichni a bylo slyšet. Co tady děláte? Máte na to povolení? A puste mě, puste mě. A rána, jak blázen, spadl do vody a jeden z těch chlapů jenom zahlásil. Vytáhnout poty, dneska končíme. Takže strach skončila ve vodě, pak tam chvilku chodili s policajtama, tak jsme tam nemohli, ale tam to bylo super. No a potom jsme začali, si udělali papíry s kamarádem, takže jsme chodili do kroužku samozřejmě, protože to bylo povinný. A začal jsem chodit chytat a na závody. Na prvních závodech, co jsme byli, tak jsme s tím kamarádem na celém rybníku, jsme byli, to byly ty dětské závody, a tam bylo asi 150-200 dětí, někteří odešli, protože jim to nebralo. Tak já jsem skončil třetí a kamarád na poslední chvilku mě předběhl, takže skončil druhej. Že já jsem chytal jenom jednoho kapra, nějaký malý čudle a on chytl druhého kapra potom, takže měl víc centimetrů. A
na druhých závodech, kde jsme jeli na placený rybník, na placený závody, tam byly už fakt super ceny, ale to už jsem byl teda dospělej, tak tam jsme byli čtyři, bylo asi 30 cen a ze čtyř tři jsme se umístili na výherním místě a jeden můj kamarád, co se o všechno učil na rybách, tak ten vyhrál čtvrtou, takže to jsme byli šťastní, že se to podařilo. Počkej, mám to hotový, nemám, teď mám ještě trochu, tak kecám. No já jsem na rybách strávil, dá se celý dětství, no. A to byla jiná doba, že jo? Má ti vždycky řekla, ať seš doma, než se setmí. No jenom, že oni nejvíc berou, když se setmí, že jo? Takže místo doma v 9, tak jsme domů chodili, vycházeli od vody o půlnoci. Tak cestou domů ještě někde napajtl po zahrádkách na nějaký kytky, protože když otevřete dveře domů a přijdete tam s pugetem květin, tak nedostanete. Sherry Hunter, finding much game in these parts? Someone's been stealing my pelts. If it happens again, I won't be able to keep my promises to merchants. Why haven't you stopped the thief yourself? It's not like I have a lot of extra time to chase a thief that runs away before I can catch more than a glance. I'm already behind on my deliveries. Jo, jo, Vary, to bylo přesný. A nejlepší bylo, když jsme tam seděli a teďka, jak máš takový ten sak na ty ryby, tak byl ve vodě. Každý ho měl ve vodě. A to nikomu to nebralo na celém rybníku. A teď chodili kolem nás vždycky lidi a koukali. A když šli zpátky, jak se ptali, a co tam máte, co jste chytli? A vždycky jsme to vytáhli a tam ty laváče v tom jenom. So you want me to bring this to the merchant? You got it. The job will be finished once it arrives. I'm the one for the job. The gods must be smiling on me. We're done here. Jo, to byla super doba, protože já jsem vždycky vstával ráno, když šli naši spát, kolem 11. hodiny, večer teda, a čekal jsem, protože se mi nechtělo být třeba v noci, chytat večer a být tam přes noc, zpátku na sobotu, takže zpátek jsem se trošku prospal po škole a v jednu jsem, nebo v půl druhé jsem vyrážel, abych byl na otvíračku na tom u vody. V poledne jsem byl doma na oběd, většinou s rybou, a potom večer už o 6 jsem byl zpátky u vody, no. Tak, já se mrknu, co tady máme ještě v okolí. Ale kdyby mě se to trošku sekalo, já teda nechápu, teď asi týden řeším internet. Když pinguju, tak mám nějaký výpadky paketů. A je to asi vždycky po nějakých, já nevím, minutě mě vypadne jeden, pak vypadne 8. A poskytovatel mi říká, že neví, co s tím prostě, takže řeším to, řeším, vůbec netuším, co s tím. Občas se dívám, tak mám prostě, mi to slítne dolů ten přenos, tak je možný, že se to sekne nebo něco. Ale nejsem schopný to v tuhle chviličku nějak vyřešit. Je to na straně poskytovatele. A jak v tom Mariánském vlastně, my jsme chodili na první rybník dozadu úplně, hodně. Protože tam byla fakt jako největší sranda. Já půjdu prvně semka asi, nebo tady se budu vracet. No já půjdu sem. A když jsme byli teda menší, tak jsme chodili na druhou stranu, protože v tom prvním rybníce asi 20 metrů od břehu je původní koryto řeky. A tam se zdržují nejvíc ty velcí kapři, takže tam jsme to házeli. Tak co tady máme všechno? Tady nic.
Já tady ten ostrov chci udělat, protože bych chtěl potom jít zpátky na příběhovou linku. Jo, tady moc není. Jdem na to. Nebudem se zdržovat. Nějakou spartianskou chátrou. Ještě jeden. Ten je ukecanej. A tady máme posledního. Já jsem se řekl, že to rozbiju. A taky že jo. Super. Vyberme truhličku. A nebyla to jenom jedna. No a můžeme utíkat dál. To vypadá, že pak bude něco většího. To je nějaký městečko. Na vteřinku si odskočím, někde mi tady táhne a začalo se mi chtít čůrat, tak za chviličku jsem tady. Tak jsem zpátky.
Já se tady porozlídnu jenom a hned ještě něco řeknu k těm rybám. Rybám. Počkej, nechtěl jsem mapu, chtěl jsem večko. Tak, co je tady? Tady nic. Nebo nějaká truhlička. Tady máme toho týpka. Počkej, popoletíme. Nějaký roztahaný městečko tady. Pár vojáků. Pak se pojáme ještě dál. Takže tam bychom měli vylézt na vrch a pak bychom mohli tady dolů. Když jsem přestal chytat kvůli tomu, že jsem opravoval barák, tak asi po 5 letech mě kamarád přemluvil, ať přijedu k němu. Že mají u nich v dědině malý rybníček a že to je soukromý a že tam mají nějaký ryby pěkný, docela jako pěkný rozměry a že se tam dá zachytat, že to stojí jenom v té době 350 korun na den. A jednu rybu, že si člověk může vzít, ne? Tak jsme tam šli. Týpek ten porybnej k nám přišel a začal tam vykládat. A tak, jak rybáři vykládají, kdo co chytl a podobně. No a začal tam říkat, že chytali před 2 dnama, že tam chytali asi. A že ten jeden tam chytl 80 kapra. V tom rybníku měli nasazený malý kapry, protože se mohl brát akorát jako mírový od těch, já nevím, 45 nebo 40 až do 60. A nad 60 se museli pouštět zpátky, jo. A říkal, že mají vlastně tam hodně nad 60 a pak, že tam mají asi, já nevím, 4 kapry, které jsou nad 80, jo. A říkal, že právě chytl nějakou tu 80. A že to je tam jako velká sláva, když to tam někdo chytne, tak se tam vždycky fotí a dívají se, jestli to je ten, co chytl ten předtím, nebo podobně, vlastně vymýšlil si kolem toho ptákoviny. No a mě za chvilku zabralo a 83. Tak Boris tak chvilku koukal a říká, no, a to jsme tady chytli taky, no, minulý týden tady jsme chytli 85. No a já za chvilku další záběr a 87. Vytáhli jsme ho, změřili a ten týpek se zbalil a odešel. Vlastně to nedávalo. A toho mám ještě vyfocený, myslím, i v telefonu, toho kapříka. A pak jsem si říkal super. A hunter told me you'd be expecting this. Thank you, Mistios. Here, this is for you. Jsem připravený znovu začít chytat a tak jsem šel na svaz, doplatil jsem si všechno. Abych nemusel dělat znovu zkoušky, tak stačilo doplatit zpětně ty roky vlastně členství. No a za rok, co jsem měl papíry, jsem byl 2x na rybách, takže pak jsem to zase přestal platit, no. Tady vezmeme nějaký úkoly. A něco máme. Počkej, tady je trulička. Super, nás neviděli tentokrát. Indiřovou. Tak, jak to tady máme nějaký úkol?
I've been looking for you. I saw your message. What's happened? Oh, Mistios. I have the soul of a poet and yet not the means to produce my musings. It is a true tragedy, Mistios. But I cannot write my own great tragedy. What do you want? A little papyrus, Mistios. Or the means to buy some. Those good-for-nothing bandits have plenty of both. So you want me to give you some drachmi? The gods show me mercy. That is exactly what I desire. It's all yours. Dobrý, to byl rychlý kveskík. Jo, je to asi nejlepší takhle, když to, když si člověk nezajde na soukromej. Většinou je tam, řekl bych, 90% šance, že něco chytneš, že si zachytáš. Protože ty ryby tam oni tam mají. A velký. Tak je to fajn, no. Can I help you with something? The wilds inspire me, Mistios. I find dangerous places and use them as the setting for my art. My latest work is based on a place where I was nearly killed. Sounds like my kind of place. I thought it might. There are wards in danger. You want me to buy it? Yes, the location is yours. If you're willing to pay for it in drachmi. All right, here it is. Avina, don't fall back in me! My son! There is danger! Odkud je ta baba? Je tady venku. Thank the gods! Amistios! What's wrong? My husband's been murdered, and my two sons taken. Bandits have taken over our farm in the Forest of Tears, and I fear they'll turn them into slaves. Bandits typically move from place to place. They don't own farms and take slaves. You're right. That farm wasn't always ours. We paid the bandits for it. And when we couldn't keep up the payments... Bandits are murderers and thieves. What did you think would happen? Still, a farm for the lives of my family. I'll do anything to get them back. Bandits don't care about what's fair. I can see that now. You sure there's nothing else you should tell me? Yes. I'm sorry I tried to hide the truth. I'll find a way to repay you, if you can bring me back my sons. I will help, but you should think twice before making deals with bandits in future. Praise Athena. I will. Thank you. Já to znám taky. My jsme chodili na raky, my jsme teda nechytali, jenom jsme si s nima hráli. Ale jinak na rybě jsme taky chodili jako děcka do lomu, no, v Líšni. Tam je lom a tam jsou i raci. Where can I find your farm? Our mastic farm is to the south of town, in the Forest of Tears. Where would the bandits have taken your boys? When the bandits freed me to collect their drachmi, my sons were locked up on our farm. One's in the house, and the other's in a supply hut out back. These bandits, what kind of deal did you make with them? They would find us a farm to work on, and we'd share the profits with them. But then we found out the farm wasn't abandoned, and the bandits had killed the previous owners. These bandits, how many are there exactly? It all happened fast, but I'd say they were 10. I'll go to your farm and see what I can do. Please hurry. Deal with the bandits and save my boys before it's too late. Nesede v pohodě. Taky se, jo, to bylo nejlepší, no, vždycky vymýšlet prostě ptákovinky. Forest of Tears. Jak nachytat co nejvíce ryb, no. Jednoduše, aby to nedalo moc práce,
Jo, to bylo super vždycky. Tak, budeme brát ještě tady tohle. Tam půjdeme až později. Tady vezmeme ještě tenhle úkol a pak to půjdeme tady plnit někde. Jo, tak to bylo dobrý. Všechno můžu s ní pokecat, dobré. Artemis sent you to save me. Dobře, no. Tak jsi zachráněná. This is a many thanks to Lex. It's not safe to speak here though. Meet me behind the temple in Chiosi. Tak kam zdrá. A jestli to není ta banditka, tyjo. Blessings to you, Two Legs. I am Zoe, daughter of Artemis. Thanks for freeing me from the Stone Dwellers earlier. Two Legs? As opposed to what? Our four-legged brothers and sisters, of course. We are all equal. Our souls are the same. I haven't put much thought into that. You should. We both have animal instincts. I learn new things every day. Who are these people you call Stone Dwellers? They came from the West years ago. And cut down our forests and dug up our earth to build their stone buildings. You seem to be in a tight spot. Looked like you could use a hand. I was outnumbered. No room to run. Now that I'm free, I can plan our revenge against the Stone Dwellers. Our revenge? Who else is involved? My four-legged brothers and sisters, the woodland creatures. We'll have our revenge on the Stone Dwellers who steal from our island. The Stone Dwellers have many weapons and defenses. They won't be easy targets. That's why I need my furry friends. Will you free them like you freed me? In return for your help, I'll give you my finest bow. Animals should not be caged. I knew we were kindred spirits. My four-legged brethren are held in two camps in the deforested area. Release them all so they may run free once again. Consider it done. Caged family is in the deforested area. Dobře, no. The logging camp. Tady jsme to vymlátili, tam by to mělo být pohodička. This must be the logging camp. Where could the cages be? Taky jsme tak nachytali pstruhy. Jenomže se nám to nedařilo chytat třeba do ruk. Vždycky nám unikly a tak jsme vymysleli to, že budeme chodit s podběrákem. Ale byli rychlejší než my. Jo? Tak jsme přemýšleli, co s tím. No a pak jsme vzali silnou baterku. A normálně, protože v té vodě nebylo moc vody. A my jsme šli v noci. A svítili jsme na ně a svítili jsme jim do očí. A tím, jak jim oslníš, tak oni stuhnou v té vodě, přestanou se hýbat a krásně je vytáhneš. To bylo super. Taky jsme vždycky za večer. Doufám, že nevadí. Aha. Proč po mně utočí? Co opustil?
To jednou předtím jsme zabili, tak... Já vím, že to je vlk, ale tak... Trošku vychování. A jak tam? Dobrý, já to tady nepřeskočím, jo? Hop, hehe. A vy vám zůstaňte, kamarádi. Co je tady? No jo, jenom, že to byla jiná doba, to se ještě mohlo chodit na pajtli, že jo? Na všechno. Všechno, co doma rodiče zavařili, tak to děti napajtlovali. Taky jsme tak chodívali. A nejlepší, když jsme šli kolem zahrádkářské kolonie a potkali jsme tam nějakou paní a ta si stěžovala, jak jim tam vykrádají zahrady a že ona to má tak skrytý a že tam má zánek jahod, který zrovna do tohle dozrál. No a tak povídala, pak se vydala pryč a my jsme šli náhody. Easy, four legs. I'm a friend of Zoe's. No, v Brně jedno z nejznámějších míst, kam se chodilo na pajtl, byla Bílenda, že jo? Na Třešně. Teda, já si nespomenu, jak on se jmenoval. Tam byl hlídač. A on po nás střílel nějak ty sůl prostě z brokovnice, nebo co to bylo. Nevím, co to bylo přesně, ale štípalo to jako blázen, nebo šel po nás a měl hůlku. Mlátil nás hůlkou. On si stoupil pod strom a my jsme seděli na stromě a jedli třešně. No a potom, jak jsme se skočili, tak vždycky to jeden aspoň schytal hůlkou přes záda. To je něco nahoře. To byla taky sranda, no. To byly doby, no, přesně tak, Luca. Dneska by za to ty děcka zavřeli, ale... Ale dělali to v té době, to dělali všichni, že jo? A když už tě chytli, tak ti akorát dali po tlamě a to bylo celý. Dneska musí být šťastní všichni tady tyhle, protože děcka nechodí ven, sedí u komplu. Já myslím, že i na ten pajtl chodí jenom ve hře. To je další vlk. Žádný výpravy, které se vždycky dopodrobna plánovaly. Aby to všechno vyšlo a pak se... This must be the farm. Šlo někam na pajtl. Večer všichni přišli domů, trička. Úplně červený a narvaný za tričkem, všem žádný kabela. Tričko do kalhot a všechno se dávalo za triko.
Říkala, že jich tam bude 10, ne? Asi jsou to taky banditi. Tohle už máme zapálený, ne? Batikované tričko zdarma, ano, ano, ano. Máme do obchodu. Koupit čučo a pak do stohu. Jo, my jsme taky třeba šli ve staré líšní na pajtl na třešně. No a vylezl dědula a začal po nás tohle, ale žádný, že by byl sprostej nebo prostě tohle. Normálně nám řekl, slezte dolů, tady máte košíky, naplňte je a to, co si vezme, to, co bude potom navíc, to si můžete vzít. Takže my jsme vlastně ještě dědulovi otrhali třešně a říkal, hlavně nelamte větve a pak to šlo samo. Už jde další, pojď. Ne, já nemám nebe to, sakra, mačkám tady trojku a nic. Takovou druhou zpětnou. A už umři. Už je tady jsou další, ne, už jsem si řekl, že jsou to další vlci. Run! I'll save your brother! No všecko? Tak to nevypadá, že by tady ještě něco bylo. Já musím sem ještě pro další, no jasný. Jo. Fakt byla, já nevím, no, já taky říkám, že to pro nás bylo jako pro děti, to bylo daleko lepší. Já tady už je víc asi. Že jsme si vlastně víc užili toho venku, i když jsme byli strašní hajzlíci většinou. Já jsem nechápal, jak některý z těch hodnějších dětí vydrželi před barákem hrát gumu nebo vybíjenou prostě celý prázdniny, to bylo šílený. Tak co, ten nás tady bude hledat? Tak jo, nebudem to zdržovat. Tohle. Au.
Kde seš? Kde se schováváš? Dobře, tady kotel nepomůže. Pojď. Tak, pojď dolů. Počkejte, tam měl nějakou fialku. Free. Go back to your mother. Tak, tady máme další hnedka. To je něco jiného tentokrát. Tak co, tetka, co tady máš pro nás? I picked up your message on the board. What's happening? A merchant has been robbed, Mistios. He was supposed to sell a bridal to me today. I need it. Then buy one from someone else. Why do you care that a merchant was robbed? His bridal? It contains secret information about Sparta's next move, but bandits have it in their camp. So you want me to take it from the bandits? It should be an easy task for someone with your talent. I'm the one for the job. The gods are smiling on me then. Leave it to me. A kde to máme 200 metrů tímhle směrem? Dobře no, tak chtěli jsme jít sem, ale zaběhnem si kousíček. Try to stay out of sight. Job done. To já jenom jsme vybíjet, ne? Tady už to máme hotový všecko. Have you done what I asked? It's all yours. You're a true warrior. Please, take this as thanks. All in a day's work. Nám se často stávalo, že jsme vyjeli na kolech. A třeba, já nevím, 8 kluků na 8 kolech a vrátilo se 8 kluků na 4 kolech, jo? Kamarádovi se přímo na silnici, když je projíždělo auto okolo, no mé rozpulilo kolo uprostřed. No a druhej ten píchl, obě dvě kola, a my jsme měli jenom náplast na jedno, kdyby se někomu stalo, takže měl smůlu. Tak se nasedlo různě na kola a ty jejich kola se prostě každý vzal kousek na sebe a jelo se pak zpátky vždycky. Takže my většinou, když jsme si naplánovali nějakou trasu a někam jsme vyjeli, tak jsme skončili tak za půlkou a obraceli jsme se a jeli jsme zpátky, protože se něco stalo. Tyjo. No tak, označ se. Tak na motorky mě, já jsem moc nebyl, no. Mě to moc nebavilo.
Samozřejmě jsme měli nějakého fechtla, kterého jsme zkoušeli rozebrat do posledního šroubku a rajtovat na poli a v lese. Ale mě to tak nějak nechytlo, no. Nikdy. You left a note on the board. What's happened? I've been tasked with keeping an eye on the Spartan ship movement. I hear a lot of stories from the sailors. I don't have time for sailors' tales. What do you want? You mean the one about the mercenaries sinking their ships? Or the one about the Spartan commander deciding where the ships move next? So you want me to sink the Spartan ships? That's exactly it. Will you do it? I'll help you. You have my word. Thank you. Please be quick. Here, stranger. To jsem šel tak daleko, abych tady jako potopil pár lodí, jo? Tak na to se ti můžu, kamaráde, víš co. Ty příhody z dětství, ty byly vždycky fajn. No, bude to rychlejší sám naportovat nebo doběhnout? Asi doběhnout, ne? Kdybychom mohli být hned. Ahoj, Pinky, ahoj. Jo, jo, to taky známe. I've done what you asked. Your family is free. Many thanks to you, warrior of Artemis. You're worthy of this bow. May the whole world know of your deeds. I'll make the most of it. A myslel jsem, že dostanu nějaký horší luk, nějaký jenom dřevěnej, obyčejnej. Tak, tam pak půjdem určitě, já bych teďka slezl sem. A to vypadá, že doděláme akorát jenom tady tohle. Že toho víc teďka odpoledne stihnout, jo, to všechno trvá tady. Ten čas tak rychle utíká. A za žaluziama to vypadá, že venku vysvítlo sluníčko, já budu muset jít na zahrádku. Jasně, Luco, měj se hezky. Já jsem navařil včera. Žena mi pomohla dělat vlastně taky ty věci, co já moc nemusím. Takže potom udělala bramborovou kaši a já jsem smažil řízky z krutího prsíčka, protože jsem koupil v akci. Za dobrou cenu. A nikdy to doma, když byl malý, tak to nikdy nechtěli, že jim to nechutná. A udělal jsem, já nevím, asi 25 řízků z toho.
A mladý došel a to je dobrý, můžu si přidat. A všem to chutnalo, tak jsem měl velkou radost. A dneska mám jenom připraveno trošku něco malého na grilování, tak uvidíme, jak to dopadne. Tyfo, já se vždycky těch štílů tady leknu. A tady máme nějakou cestičku. Jo, tady jenom takhle. Takhle nic, dobře. A. Já se si jich vůbec, ale vůbec nevšimnul, tyjo. Tak už pomři. Tyjo. On hořel a furt žije. Kaž zapal to tady. Tak je to nejlepší. Zpracovat, co je, nevymýšlet nic složitýho. Tak to zkusíme takhle z druhé strany ještě. Au, au, au. Dobře. To zapál, kamaráde. Jak on to furt dává vedle tu ruku toho. Fuj, já jsem si zase nevšiml, já jsem šel rozbit ten. Hrdec, když v tom nikdy nic nebylo, ale... No samozřejmě vedle. Já, že tady někde ještě, že by... Tak jenom tak... Nadstřelíme tady. Narozbijem, tohle si vyberem. To u nás, tyjo, au, u nás se takovýhle věci dělat nemůžou, mladý to nemá rád, mu to nechutná. Jakmile je to udělaný jako reláda, něčím naplněný, tak ee. No a už to dočiští. Au. Tak se tam posvítíme, dáme jeden, druhý. Ten už umřel? Práže jo. To až tady tu hru jednou dohraju, tak jediný po čem se mi nebude stýskat, 100% budou hadi. Jo, a jsme venku to vypadá. Pojď. Takže tohle bychom měli mít hotový, ne?
Jo. Skočíme sem. Tady jumpneme do vody. A musíme tam skákat, nebo ne? Vypadá, že v té vodě ale nic není. Tak bych šel potom semka a pak už obejdeme to takhle do kolečka. A tam bychom to, tady bychom to potom ukončili. Já jsem tam nechtěl skočit. Dobrý, no, stane se. Člověk udělá někdy to, co nechce. V zápalu boje. Je to z nějaký hornatý, tyjo, všechno. Já jsem myslel, že nebude. Že tady budu moct jezdit normálně na koni a budu možná muset zase povolat toho Pegase. Jejda, vlci. Dobře, tak jsem zabil ty týpka. Tak, ty budou mít nějaký kšeft pro mě později asi. Tady jsou ty lovkyně. Já jsem měl na ně quest, ale ten už asi skončil. Ne, to je alfa samec, jasně. Já myslím, že když jsou tam ty zvířata, takže to bude tohle. Ukáž? No já už se tam nedostanu, kamaráde. Teď už s tím nic neudělám. Počkej, tam nebyl ještě alfa, ne? Ten tady vlase pobíhá. Už se vrací, ten je překvapený. Harem má vyvražděný. Jenom, že potkal pravou alfu. Já jsem se vrátil do toho tábora ještě, ale. Protože tím, že jsem mimo tábor, tak mě to nepřizná, že to mám hotový. Tak, hotovo. Let's go! Dá se tady nějak projet? Asi ne. Budeme se vyšplhat.
ten západ slunce je kouzelný, jo. S těma barvama, jak si pohráli, to je fakt pěkný. Dostalo se to daleko, no, ty hry už. A to je vlastně stará hra, že jo? Když se tak vezme. Jeden poklad jenom tady. Dobře, ten je tady. Jsem těch tady moc nebude. U brány jeden, tady jeden. Já bych to ani neřešil. Jak na ticháčka, my si tam vlítneme. Jeden. On nás možná neviděl ani, ale... Takhle to bylo lepší. Tak, tady tady... Mají výdrž. Ukaž. Toť se na něho takhle, pěkně. Jako tentokrát ten úder šel do něj, i přesto, že jsem byl k němu otočený zády. Ale když to potřeboval nejvíc, tak... Hledá někde venku, a je. Zábava. Počkej, to bych mu ještě... Už ne. Tak, žlodáka máme z krku. Tam nahoře asi nic nebude, tak pobereme jenom, co je dole. To byl nějaký ten úkol tam snad ve městečku. Tady máme truhličku. Tam ještě nějaký drobáky. Že se porozlídem tady. No, tak máme taky něco. Tady přece nenecháme, že jo? Já myslím, že to někam ponesem odevzdat potom, to, co jsme tam vybrali. A to byly jenom prachy, asi ona nám možná řekla, že tam jsou jenom prašila v jednom tom útoku. A úkolu. Jdeme, doděláme tady tohle. A máme tady tu jednu část zase vyřešenou. Jen trošku doufám, jo, vypadá to dobře. Že tady nebude nějaká moc velká... ...bitka, ve kterých by byly desítky... ...ajzlíku. Tak, trulička je tady. A kde je ta druhá? Tady nic, jo tady, tu jsme si označili, jasný, tak to vypadá v pohodě. To akorát začne řvát, že tady kradem. Mistios, that's a lot of chopped trees. The lumber would be a fine addition to any ship. Everyone knows. The finest lumber comes from Chios, but the Malacca in charge of Lesbos keeps trading our product with other city-states. He's gaining influence, and we are losing profits. Leaders have their reasons. Maybe his dealings help more than you know.
How is using our lumber to strengthen the fleets of other nations helping? No! He has his own interests at heart, not the interests of Lesbos. Then he is no leader. Exactly. And if we remove the source of the problem will disappear with it. The people of Lesbos deserve to benefit from its resources. Can I hire you to help? I can take care of the problem. Where can I find the leader of Lesbos? He lives in Mytilene. When he's not at home, he's inspecting the troops in the fort or praying to his chosen god. You know, anything to avoid real work. Lesbos is a bountiful place. Why does the leader use all of Hios's resources? Damned if I know. We keep chopping down all our trees and killing all our animals for Mytilene. Soon we won't have anything left. I'll remove the problem in Mytilene for you. When you're finished, I'll send the reward to your ship. Okay, podívám se, kde to je. Ty jo, 2000 metrů, to je na jiném ostrově určitě. I should look for the leader in his home, the fort, and the temple. Takže tam budeme až příště. Tam se teďka nedostanám. Jseš otočený zády, kamaráde? A viděli to ženský. Všimli si toho, že tady nějaký týpek vykrádá místní poklady. Tak, tohle máme hotový. Já ještě tady vzlítnu takhle, protože tuhle část jsme nekontrolovali. Jestli tu náhodou ještě není nějaká truhlička. Přesně o tomhle mluvím. Tady někde. Jasný. Tak máme tady dvě truhličky, odezdat jeden úkol a... tím prohlásíme ranní kávu za vypitou. Ale toho bychom vám mohli do... A proč jim vždycky pomáhají slepice, tyjo? Tak pojď. Tak, počkej, musíme tě rychle. Au, hýleček. Jo, on udělal to, co dělám já rád. To zabíjení zaběhu. Počkej, tebe musím umlátit rukama, no ne. Hop. Pojď. A to si musíme dát bacha, on má ty otravený. A stejně nás otrávil. Tak, pěkný, máme tady dva týpky. A tady byla někde ta truhlička ještě. A vždycky prostě zautočím na někoho a začne do mě utočit slepice. Už mě asi nechytíš, já za chviličku tady mám 5 minutek a asi to taky ukončím. Ona zbývá ještě pár minut, ale nechci začínat novou oblast, protože bych ho nedokončil. Tak, tady odezdáme má děti doma. Myslím, že jich má víc, ty věci. I see your sons made it back to you, and those bandits won't bother you again. The farm is yours, if you still want it. Praise Athena! My sons are both safe and sound. Thank you, Mistios.
No a já si vezmu jako odměnu ještě tady tuhle truhličku, tak. No a tuhle oblast máme teďka hotovou. Tady máme akorát nějaký tenhle úkol, ale na ten už prdíme. A my se vydáme tady vlastně do té poslední části. A pak teda budeme muset asi na Lesbos, protože tady máme úkol. Takže potom se udělá Lesbos, to bych chtěl večer, když tak. Aby jsme se pak mohli vrátit zpátky k příběhové lince. No, já bych zahal tady někde. Na hranici, kde to máme? Tady. A tam bych to pro teďka ukončil. Tam se musíme přelézt. Jdeme po schodech pěkně, dokud to jde. Aha, dobře. Pojď, koníku. Off we go now. No, tady... Tady začne se ráno odpoledne, nebo až na večer, až se mi podaří přijít. Tak jo, díky moc, že jste tady byli, díky za pokec, trošku jsme zarybařili a nezapomeňte, že je 1. května, takže do přírody a najít nějaký rozkvětlej strom a políbit své milášky, nebo aspoň sebe, no. Tak jo, mějte se hezky a zatím čau.